Sojový. Sojový normální. A vanilka. A když tak dávej domů, já si dám do toho kafe možná vanilku. Nebo to vytřu. Že? Jenom moc zeleniny. Mám postavit na vodu? Já nevím. Ne, já se říš, že skoro nevydám, že to prvé zažíváš. Ne, já nevím, já dělám vánočku s mastama s marmádou. Já vím, že se ale hermel. No právě ne, hermel, já nevím, co dát. Máme tady ještě něco na praní, co je potřeba odníst do prádelny. No, ty jsem říkal, že není práče. No ne, já si ptám, jestli ještě něco kromě toho. Jo, jasno. Nebude, můžeš tohle, to bude si mě dát na bar. Ne. Na bar. A tak jeden z nás... Radí. No. Ne, ty na bar a já tohle vemu do pár prádelny. To je její. To je vám. To je normální, jo. Jo, není, to je levá. Nejlepší mám sympoši, co říkám o tom, že ti nejsilnější. Protože jsi měl pravdu, pojď mi to rozsek, potvoro. Ne, ale hezky, víš, když to řekne jako sympatiák, tak mi to nemá. Kdyby to říkal nějaký ty víc, tak... No, špatný. To je... Děkujeme, kozí! To je to taky hezký, tam na začátku oni nikdo nepoděkoval, chovali se, kdyby byli oni ti hvězdy a že samozřejmě dostávají všechno pod čumák v té jedničce na začátku. Jo, to je hezký, že poděkuješ. Taky děkuji. Víš co, mě maminka s tatínkem vždycky učili, když něco chceš, tak se o to řekni a popros, a až to dostanuš, tak buď vděčný a poděkuji. No, tak ještě myslí si, co chceš, ale poděkuj. Hezký. Ten, co má radši, než tě najíbala nějak s tou kolkem. Dobrá, tak vyřídím naším, že no. Byla krásná dáma, která si váží, si o nich myslí, že jsou fajn. No určitě. Ale to jsou tak ještě v čaju, jo? Já na to já nepiju. Uděláš rovnou. Jo, no. Děkuju. Vlado, tu okurku já sním možná, tak mi půjde, jestli já jí zlábnu a na ní mám chuť. Ty už nám asi dojdou. Jo. Jo, hacha, tak chvákněte do hlavy. Ty protlaky budou tady, mám to se nikdo nejí. Já to dám pak do jídla. Tak do tohle já už se vám nebudu plíst. Ty hermoše chtěl mám jo, čtyřace. Jo. Holky, najdem nějakou místo na citrony. Nejdu tam. Dobrá, chuť, jak jsem z vašeho pohledu něco většího než to pe? Ježišmarja, hele. Ne. Ale na co to máme většinu? Na kafe. Jeden ven. Jo, vidím. A jo. Vidím. Pájnko, pájnko, to volíme. Je to ten zblbě, ty. Zdeně. Děkuju. Prosím, prosím. Pudinky. Prosím tě opatrně, hlavně nehoď záda. No voda, že to je ostrý, to bolí docela do toho poleme. No a pojď prý 14 tisíc, no. No? Tak to hlavně, veď, co pak záda. Ty jsou teda hodný. Já vodej, protože já se na to nemůžu žít. Je, takže určitě je to dobře, to si dám, to je všechno chutná. Mně se líbí. Kdo? Romčo? No. Prosím tě, je tu někde nějaká mísa, a do které bys tu dávěte citrony? Tady volí tě málo docela, víš? Víš, já bych to chtěl dát tu přepravku do zásobovačky. Jo. A my zkus dovat někdy. A z tyhle jsou aj dámy na smažáky, jo. Já. A i ty hermoše. Hora s vajíčkama šetřit, hémenek si nemůžeme udělat. Jo. Jo, to budeme dávat bez třeba do buchy. Kolik jich dali, kolik jich dali. No, pochopili jsme, no. Hele, je, ne, za další víc? Troje jsou, troje. No, troje to já neviděla. To nevadí, já se tady zrovnu. Hej, kotě. Jogurtiček, já mám tady jogurtiček. To se s tím netáhá, já tam pak mám všecko. Já si jako, kde?
No, to je normální maso. Normální maso. Super. Chápete to? Myslím si, že podle toho, jak jsme to napsali, půjdeme spát asi v noci. Jak se nemáme rádi. No jo. Tady jsou bujony. Tak si všechny rád, že to má kolikrát. To kolikrát žerou moje zvířata. S čím už abych to vyhodila. Postavit na kapce. Já si určitě dám. Už je zaplý, jen. To mi včera říká Agáta. Co? Posled mě jí nežer. No jo. No jasně, počul pro mě. Otázka, jak se rozloží, že otázka, jak se rozloží. No víš, že to já bych fakt neměla, jako jo. No jo. Já se nedá. To je takový nejvrčku. Zpravě nechci rozjezd, ne? Jako dokud mám ještě takovou tu začátku. Jo. Aha, otávač, aha. Tak to pak využívám, protože to je víš to. Tady jeden uvozí jedno, to chci vychutnat tam. No. Můžu poprosit o tebí zásobovat? No. Počkej. Už se žiju. No. A ty jsi myslela sojový ty špalky, to není sír. No, já jsem myslela, že jsi jednala sojový sír nebo něco. No, to tam jsou nějaký. Jsou tam vegetariánský sír, ne? Je to těla dobré ochutná, protože já mám teda takový zajímavý žičky. Ještě pomazáky, takový ty bolštíky tam jsou. Co? No, tak přeživu. Jsem jednou, jak jsem měla strašně do čeho chceš to fíčko noční? No proč ne? Do čeho chceš to fíčko noční? Počkej, to je maso. To je maso, tak to nesmíme jíst, jo, tohle. Asi jo. Ne, to je ještě z těch starých zásob, jo. Tak to sardinky asi jo. Tady, ale nikdo to nesmí jíst, jo. Kdyby náhodou ten pomazán chlapě, ne? A čeho tam jíst? Vlado, ryby asi můžem. Ne, taky ne. Ale tady byl jaký si kavča? Nebo patří, tam jsou, ne, ryby, můžem, ne, to tak můžem, to patří. Já nevím. Ryby, jo, ale to... A tam pošlo už do klid. Tam... Já jsem už klidný, jo? No. Jenom smechlej. No. Jeba! Tohle je co? Nechte něco hodnčovej taky. Já dám pořídy na Venus, no. No, pravda, že... Děláš toho, no, zelí takový, ale já to nesnáším. Ten malý nějak se zbídu, jak ne, ale jak se jmenuje to, co to ty zapečený, to, co jsi to udělal? To měl být musaka, ale já tam neměl maso, měl tam být bešamel. Ne, to je v pohodě takhle, moc dobrý, děkuju, no, to se divím, teda. Do mě to strašně chutná, protože mě jedný chutná lilek. Protože to je houby, já mám rád houby. A já taky. Že já taky. Super to bylo. Jako fakt měla, mňamka. Tak já udělám teda tu musaku tak, jak se dělá někdy. Až bude maso. Mm. To má čas. Až bude, bude. Bože, já jsem se teď najvěděl, že ten rohlík. Nějaká čistý se krojí. Poslední, že všichni jsou. Já jsem se teď najvěděl, že všichni musí být v tom. Prosíme, už pěle. Ale dám je sem, kdyby někdo chtěl, jo? No, dobrý. Můžu s dovolením? Co jsi švachta? Byl takový malý hrnec. Co jsi dělat? Když ho lidi na to nejdou. Co jdeš dělat? Já jenom uklízím, já myslím, že jdeš něco. Já hledám hrnec, jak se umaří před. Tady je obalení. Co? To asi nefunguje ten muchovat. Když na to nejdou, tady je 30 těch, víš, z toho ovoce. Normálně obřevší jadra. Tak kde si jeňo, máš hrátku mu lehko, tak dělej. Zaďte nám ho, vemte si ten papu jako zpátky. Eviku. Tak ať se vyřve, když se nechýjí. Vy čo? To pustina, taky to pustina. Načuji jedna krávací. Máš kolu, má tu pinta. Máš tu kolu!
Já to, a proč já si to vždycky tak debilně naprogramuju? Ale to... vlastně to dobře, že víme, že přijde něco. Já odsaď jdu jako... Ale já to dělám vždycky, když na něco čekám. A říkám si, zapal si a ono to přijde. Fakt, vždycky zapal.